Teď vám to trochu změním, tu tématiku, je to něco maličko jiného, i když není to jenom pro firmy, jo, je to i třeba pro města a pro samosprávy, určitě vás to, já doufám, že vás to zaujme. A pojďme tedy na to. CRIF je společnost na čtyřech kontinentech, datová společnost založená v roce 1988 v Itálii v Bologni. Dneska jsme datová společnost v České republice, provozujeme bankovní, nebankovní registr klientských informací, takže pokud kdokoliv z vás má půjčku nebo hypotéku, máme vás v registru, víme o vás, známe vás. Obligátní slide. Klimaticky neutrální Evropa, kam směřujeme, plánujeme to do roku 2050, vedle toho samozřejmě cíl udržitelnosti. Tady jsem si dovolil vykrást trošku studii společnosti McKinsey, jak by se Česká republika té klimatické neutrality, jak by měla dosáhnout. To znamená zejména elektrifikace, chytré sítě, úspora energií, tepelná čerpadla, fotovoltaika, obnovitelná energie a tak dále. Vedle energetiky, která je dneska zhruba ze 40% přispěvatelem té uhlíkové stopy, tak je to i doprava a průmysl, ale tam platí obdobná řešení, to znamená elektromobilita, vodík a tak dál a tak dál. To podstatné na tom, co by vás možná mohlo zajímat, je to, nakolik to odhadli kolegové z McKinsey. To jsou asi 3 roční rozpočty České republiky. Bylo to kalkulované v cenách roku 2019. Myslím si, že ten poměr zůstane, prostě bude to několik rozpočtů České republiky. Ty klíčové rámce dneska, které nás postihují z hlediska udržitelnosti, už tady taky zazněly. Já bych možná ještě doplnil k tomu nařízení o udržitelných financích. Je připravovaná směrnice o vykazování udržitelnosti, která by měla začít platit od roku 2024. Na to budou navazovat evropské standardy pro vykazování udržitelnosti. Ty začnou platit od roku 2025. A vedle toho se připravuje i směrnice o prověřování firem, což znamená, že vlastně každá firma, která bude muset vykazovat nefinanční informace, včetně udržitelnosti, bude povinná koukat se na své dodavatele a jak ti si stojí. To znamená, prověřovat si je z hlediska všech těch cílů a těch hlavních ukazatelů dneska, které se pojí k udržitelnosti, ať už je to uhlíková stopa, nebo je to spotřeba vody, tvorba odpadů, recyklace, udržování biodiverzity, to znamená třeba odlesňování a tak podobně. Tak. To, proč o tom mluvíme už dnes a mluvíme o tom všude, kde to jde s firmami a říkáme o tom firmám, i když tyhle ty směrnice, které jsem teď jmenoval, teprve mají začít platit, je to, že my si myslíme, věříme tomu, že firmám se to vyplatí a nejenom firmám, nám všem se to vyplatí začít na tomhle pracovat. Bude to trvat dlouho, jakákoliv změna samozřejmě si vyžaduje čas. Měli jsme tady 150 let karbonové ekonomiky, my teď budeme potřebovat během nějakých asi 30 let překlopit na bezkarbonovou ekonomiku, což je heroický úkol a čím dřív se do toho pustíme, tím dřív uvidíme nějaké hmatatelné výsledky. V tomhle ohledu je potřeba zmínit, a já se tady omlouvám zástupcům státní správy, že Česká republika z našeho pohledu velmi zaspala a když s těmi firmami o tom mluvíme, tak oni o tom bohužel, spousta z nich, pokud nejsou nějakým způsobem zakomponováni do zahraničních dodavatelských řetězců nebo mají zahraniční vlastníky nebo dodávají třeba do zahraničí německým, holandským, dalším firmám, tak o tom ty české firmy nemají dneska bohužel ani tušení, o čem je řeč. Takže my teď trávíme, já trávím spoustu času tím, že se to snažím vysvětlovat ty koncepty a prakticky narážíme na to, že se ty firmy opravdu s tím začínají teprve seznamovat. Zaznělo tady velká role samozřejmě poskytovatelů financování, to znamená banky, ale i třeba státní instituce, které poskytují dotace a různé podpory. Tam si myslíme, že je ta klíčová role. A do budoucna určitě banky se tak, jak v minulosti jsme to viděli, ta bankovní regulace donutí poskytovat firmám, které budou schopné vykázat aspoň částečně udržitelný produkt nebo udržitelnou činnost, tak jim bude poskytovat
financování, které bude výhodnější než to obvykle. Můžeme se také dočkat toho, jak jsme viděli prakticky na příkladu elektráren spalujících uhlí, že také se může stát, že některé odvětví zaniknou a banky budou první, které tohle začnou omezovat tím, že přestanou poskytovat financování těmhle těm odvětvím. Takže my se snažíme všude, kde to jde, říkat firmám, začněte teď, trvá to dlouho, než uvidíte ty efekty. Naše nabídka, nebo ty naše produkty, které se snažíme jako datová společnost přinést na trh, tak jsou primárně postavené na dvou, třech pilířích. Ten první pilíř je dotazníková platforma. Ta je celosvětová, digitální, mluví více než 20 jazyky, je v 20 zemích a vychází z těch rámců, co jsem zmiňoval na začátku, to znamená SDGs, ale je tam i Global Reporting Initiative, což je dneska nejrozšířenější standard pro vykazování nefinančních informací. To je ten pilíř 1, já tady ukážu. Vedle toho i ve spolupráci například s CNI my sbíráme veřejně dostupná data a informace z hlediska udržitelnosti, takže z CNI si například bereme informace o odpadech, od inspekce životního prostředí bereme informace o těch, kteří byli ve správním řízení, byli pokutováni a je tam spousta dalších veřejných zdrojů, které využíváme pro to, aby jsme byli schopni ke každé jedné české firmě i slovenské samozřejmě stanovat něco, co na konci, čemu říkáme score, to je tady tohleto, od A až do E, a říct těm firmám, podívejte se, vy si z hlediska udržitelnosti stojíte takhle. My to děláme dneska zadarmo, je to náš vklad do celého toho pojetí světa jako udržitelného, jako takového, který můžeme předat našim dětem. Vedle toho máme ještě sofistikované nástroje, které jsou primárně dneska zaměřené pro banky nebo pro nějaké větší firmy, kde jsme schopni spočítat pro každou jednotlivou společnost uhlíkovou stopu v Čechách. Jsou to statistické údaje, takže je tam určitá míra přesnosti, respektive nepřesnosti, ale bohužel skutečně, pokud byste se začali o to zajímat nebo se o to zajímáte, zjistíte, že dneska uhlíkovou stopu je schopno v České republice o sobě říct asi 200 společností z těch 500 tisíc, které tady jsou registrované, takže naprosté minimum. A vedle toho máme nástroje, které umí říkat riziko fyzické, to znamená klimatická změna, to znamená ty hrozby, ať už jsou to ty okamžité nebo ty dlouhodobé, takže my jsme schopni dát celou informaci k jedné firmě o tom, jak si stojí, jak třeba z hlediska uhlíkové stopy nebo i z hlediska rizik jejich provozoven. Ještě bych možná doplnil takovou perličku. To, co jsme se pokusili udělat, a myslím, že se nám to povedlo, my jsme vzali veškeré informace z registru živnostenského podnikání, kde je to podle živnostenského zákona už asi několik desítek let, ty aktivity popsané slovně a pomocí umělé inteligence jsme je převedli do NACE-kódu, tak aby jsme byli schopni tu uhlíkovou stopu stanovit podle toho, jak se to dneska vykazuje. Například data se dají najít na úrovni jednotlivých zemí a jednotlivých odvětví v Eurostatu. Takže my máme převedené veškeré provozovny z toho českého textu do NACE-kódu, takže když to vztáhnu třeba například České dráhy, 800 poboček, 800 kanceláří po České republice, my stanovujeme uhlíkovou stopu pro České dráhy, včetně všech těchto kanceláří. Tak. Teď se ještě vrátím k té dotazníkové platformě. Jak jsem zmiňoval, na 4 kontinentech, 40 zemí, 20 jazyků, čeština, slovenština, angličtina, němčina, čínština, turečtina. Je to nejenom pro firmy, může to být i pro samosprávy nebo pro obce, pokud vybíráte dodavatele. Zajímá vás, jak ten dodavatel se stojí z hlediska udržitelnosti, tak ten dotazník je schopný těm firmám už dneska dát zhruba 100 až 150 otázek, které vás jako zájemce nebo zájemce od informace vám dá profil té společnosti, jakým způsobem přistupují k udržitelnosti. Takže je to velmi jednoduché, interaktivní, digitální.
ten systém jenom pošle e-mail, společnost se zaregistruje, vyplní dotazník, vy dostanete informace. Je to dobrovolné, ty informace v té databázi zůstávají, aktualizují se. Jednou ročně vycházeli jsme z toho, že některé ty hlavní parametry týkající se profilu, ať už uhlíkové stopy nebo dalších, se aktualizují jednou ročně, takže dneska to má platnost 12 měsíců. A ten systém, ještě pro vaši informaci, si vybrala Evropská komise, bude zkoumat SME společnosti z hlediska jejich energetické efektivity, takže proto, aby bylo možné vůbec stanovovat to, jak ta opatření, které společnosti podnikají, jsou efektivní a zase vyplatí, tak je potřeba vůbec ta data sebrat a začít porovnávat ta jednotlivá odvětví, jednotlivé společnosti, jednotlivá opatření, proto je potřeba obrovská datová základna, takže i k tomu ten systém dneska bude sloužit. Je to velmi takhle jenom na ukázku. Dneska můžete se tam zaregistrovat zdarma, kdokoliv z vás, podívat se na to. Je to velmi uživatelsky přehledné, jednoduché. Ty otázky jsou skutečně návodné, takže se vás ptají, pokud děláte opatření, třeba třídíte odpad, takže třídíme plasty, papír, sklo, baterie, elektroniku, bioodpad, tak dál. Na základě těch odpovědí se sbírají body. Na konci, ve chvíli, kdy se ten dotazník odešle, tak se automaticky vyhodnotí, vypadne z toho skor, je možné to sdílet se svými obchodními partnery. Pokrýváme tam 35 odvětví, je tam část, která je společná pro všechny společnosti, kde se ptáme na uhlíkovou stopu, spotřebu vody, energetické úspory a tak dál, ale pak to rozpadá se do 35 odvětví, tak aby jsme společnosti zbytečně nezatěžovali otázkami, které se jich netýkají. Takže máme tam i tímhle způsobem pokryté ty odvětvové aktivity. A jak jsem zmiňoval, je tam možnost i, vlastně to jsem nezmiňoval, pardon, je tam možnost i sledovat ten průběh. Takže ve chvíli, kdy se ten dotazník pošle té společnosti, tak vy vidíte, že společnost se zaregistrovala, začala vyplňovat, vyplňuje, odeslala. Jo? Takže je to velmi jednoduché vlastně i na sledování a ten systém umí posílat automatické remindery, aby ty společnosti na to odpověděly. Tohle už jsem tuším zmiňoval, takže to můžeme přeskočit. Jenom ještě pro zajímavost, těch indikátorů, které jsme z veřejných zdrojů pozbírali v Čechách, je více než 300 dneska. Ne všechny jsou na IČO, některé jsou samozřejmě na úrovni obcí s rozšířenou působností. Důvod je třeba ten, že co se týká odpadů, tak to je stále považováno za komerčně senzitivní informaci, to znamená společnosti. Vy se nedozvíte, kolik která společnost vytvořila odpadů, takže my musíme pracovat jenom s informací na úrovni ORP. Kdyby se tohle podařilo změnit, bylo by to krásné, ale uvidíme. Není to jediná záležitost, se kterou trošku bojujeme. To samé platí třeba o, když už jsem se teď pustil do takhle těch politických témat, tak třeba je NX databáze pod MPO o energetických štítcích. Opět není tam titul, na základě kterého my bychom si proto mohli šáhnout pro ty data a byli jsme schopni doplnit si datovou větu o společnostech, které vlastní nemovitosti, jak jsou ty nemovitosti energeticky náročné nebo nejsou. Takže těch věcí, se kterými budeme potřebovat pohnout jako Česká republika, není úplně málo. O těch riskových nástrojích jsem mluvil a já si myslím, že to je za mě všechno. Pokud máte jakékoliv otázky, zatím žádné nejsou, tak já za ně budu rád. Ještě jednou zmíním, můžete se tam kdokoliv, kdykoliv přihlásit, je to zdarma. Děkuji.